Čau lidi, já jsem Petr Hubka, je asi 11 hodin večer a už tu nikdo není, ale za dva týdny, přesně v téhle hale, vypukne Imacon 2019. Je to 28. až 29. září, bude se soutěžit ve třech disciplínách, což je skill, speed a style, takže určitě bude na co se dívat, takže neváhej a doraž, doufám, že se s váma všema uvidím a bude to pecka. Tak jo, tak 28.